Ahoj, já vás všechny moc zdravím u doplňkového návodu na finanční plánovač. Nedávno na Instagramu mi přišel moc zajímavý dotaz, vlastně jak si tady tuhletu kolonku spořící účty nebo investice můžete takhle přidat do každého měsíce, jestli to vůbec je možné a jak to případně udělat. Mně to přišlo jako hodně dobrý nápad, tak jsem si říkala, že bych to takhle dala na YouTube, pokud by si to tam někdo z vás chtěl přidat, tak ať klidně může. A jdeme na to, ať je to jenom rychlý návod. Funguje to tak vlastně, že si takhle zamodráte všechno, jenom prostě kliknete myší a takhle potáhnete dolů. Potom dáte buď dvojklik na touchpadu, nebo když máte myš, tak je to pravé tlačítko a dáte skopírovat. Tak potom, co jsme si tabulku skopírovali, tak už půjdeme do nějakého měsíce a vlastně varianty jsou dvě. Můžeme mít tabulku buď to tady v boku, anebo tady dole. Za mě teda asi takové estetičtější to bude tady dole, ale pokud se vám takhle pokaždé nechce scrollovat, tak klidně může být tady v boku, bude to normálně fungovat, jenom to třeba nebude vypadat tak dobře. Tak si klidně první můžeme ukázat, jak by to vypadalo tady dole, s tím, že funguje to tak, že zase kliknete dvojklik a dáte tady to vložit řádek nad. A potom, co jste to udělali, tak si kliknete na ten spodní řádek a dáte Ctrl+V anebo Command V. A takhle se vám to tady vlastně dolů vloží. Mělo by to všechno normálně fungovat, když tam něco napíšete, potom tady částku, tak a částky by se normálně měly všechny v pořádku sčítat. Tak, tady si zase můžete napsat procenta, 23% by bylo super. Takže takhle to funguje tady dole, klidně si tady můžete třeba ještě přidat jeden řádek, pokud to chcete trošku oddělené. A takhle to funguje tady dole. Potom, kdybyste to chtěli tady v boku, tak to funguje obdobně, že zase kliknete a dáte tady vložit sloupec vlevo. Tentokrát je to druhé, není to první, ale je to druhé. A potom si kliknete tady na ten druhý sloupec a můžete si kliknout tady a zase dáte Ctrl+V. A takhle se vám to vloží do téhle části, jenom s tím rozdílem, že tady bude potřeba to trošičku poupravit a trošku to takhle stáhnout k sobě. A bude to takhle vlastně v boku, ale uvidíte na to, zase tady můžeme dát nějakou částku a tady můžeme dát zase procenta. To by bylo k tomuto návodu vše a já se na vás těším u dalšího videa.